Takže čaute lidi, já vás zdravím, mé jméno je Zombíček, jak tady vidíte, a začneme hrát Magicu. Takže jdem na to. Magic je v podstatě za to magická hra. To asi přeskočíme a jo, ještě počkáme, než se nám to nečte. Já si nastolím audio, protože mám to trošičku hlasité. Jo, Magic je v podstatě za to taková hra, spolehající na vaší představivosti. Jo, počkejte, jenom se to trošičku stlumím. Je to v podstatě za to o vaší představivosti. Jo. A je to... Je to Havrick, je to král. Je to v podstatě za to o vaší představivosti a jak jistě vidíte vlevo dole, tak asi už víte, o čem hra bude. Ježiš, co to děláš? It's picture. Vlad je dobrý muž. Jo, jasně, chlapačku, jasně. Tak, a teďka. Ahoj. Musíš si uložit svět pro partu, pro tvůj partu a musíš běžet tunma po těch schodech, jo? Super, děkuju ti panečku, děkuji ti mladý muži, že jsi mi poradil, kam mám jít. Ten je pomalej, ale... Tam dole je prý party. Takže přijdeme dolů a teď se dívejte, co se stane, co mi řekne. Super! Naše party začala a už nám došel veškerý sýr. Ale Belek šel do vedlejší věže a tam získá další. Wow! Podívej se na mě. Proč to udělal? Sičáku. Je ti dobře? Najdi ukrytý dungeon. Zapamatuj si, skryté slovo je banána, neboli banány. Takže první věc. Takže si tohle tu přečteme. Takže Magica je hra založená na experimentaci a kombinaci 5 elementů k vytvoření vlastního kouzla. Experimentací můžete to nechápu. Tady kombinací a něco. Můžete vytvořit různé elementy ale první věc, co potřebuješ, je stavka. Jednu můžeš ji získat z držáku na zbraně. Jo. Takže vám to ukážu. Tak to vypadá. Třeba udělám takhle blesk. No takhle, no. Je tady tak pravím. Hustě. Tyjo, co to je? A to jsem mi další achievement. A teď vám ukážu něco, co je luxus úplně. A takhle se zapalí. A takhle se vyhylujete. Vidíte, už vás to zase hýluje. Checkpoint. D, F, D, E. Jo, aha, já jsem se překlik. Ano. Teď jsem vždycky spad do textury. Nevím proč. Takže lighting. Takže typ lighting, properties, lighting damage, to je blesková síla, to je typ blesky a blesky. Jump, skok z targetu na target a přeruší ho tam, kamen, země a vodní elementy. Tak, další checkpoint? Ano, checkpoint. Takže F a takhle se uhasím.
O! Tak. Arcade. Takže arcade typ nevím. Properties neboli. Takže arcane damage, explosive, heals undead. Opposite life. Tak znamená. O, a tady je to také loli, protože budu zapalovat tady oheň. Jo, jen chvilku jsem zpátky. Takže já mám takhle. A tady to budu zapalovat. Jak jsem tedy hrál demo jen tak na zkoušku, jestli si tu hru budu kupovat, tak by to bylo opět také ohrané. Mě se to nebavilo. A Magicka tady mě strašně baví. Nevím, jak to bude dál. Hned první kouzlo, jo. Takže pick up. Jo, takže you learn. This is naučil, takže A, S, F. Aha, jste. La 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 la. Oho. Hustý. Tak, teď se musím pouze trošku vyhýlovat. Tak. A jdeme dál. Jo, a tady se táhneme. I páčka tu je. Úplný boss, takže se moc netěším, ale. Tak. Musím se soustředit. Behold the Watcher. Ale ten boss je lehkej. Ano? NA for NA. Teďka si také plním achievementy spíš. No a prošli jsme dál. Takže co tu budeme dělat? Ježiš. Tyjo, vypadáme, ale. Wow! Ni rappa! Gissar tittar ner Fritz. Wow, ty jsi to dokázal. Gissar ni missa. Anywho, sen prop fellnade, det var nog bra om ni tar nidu. Je, ty jsi magický. No, to skočíme. Ty už třečíme, ty. Tolk. Jo, počkat. Tak jdeme dál někam. Jestli tady někam máme jít. Kouzelník. Ježiš, nečekejte to tak rychle, jinak já to nestíhnu. Já musím jít do Slavy a plnit další mise. Tak. Ano.
čau. Jak morgen spatsen. Je kasta nidu, hjälpa Midgard. Takže... Máme to všechno zničit, tak já toto všechno zničíme. Va? Jira trallefjant. Wani bäg. Jak se to dokázal? Naučíš mě to taky? A ne, nemám čas. Wow! To je daj zabít, ne? Jo, to je. Aj zabijete všem. Nevím, jestli mi nebudou mít teďka. Jo, to je to. A myslím, že... Počkejte, já jenom zkusím. Myslím, že VA, ale... Je, kadibudka. A ne. Je zvíře. Oh, and over the troop I can travel the bra. Jakeu, já tě zkusím zachránit. Ah, Janae. Takže... počkat. VA? Oh. No tak to nedokážu. Tak. Někdo někoho zastřelil. A to nahoře je knížka. Freeze border. Most je zničený. A kouzelníci neumí plavat. Ne. Ach jo, zemřeli jsme. Takže musíme tam dát více vrstev toho ledu. Jo, vyšli. A SF. Kam máme běžet, takže běžíme. Oh, Tak. and over the troop I... Jasně. Takže jdeme dál. Ano, a tady to bude ono, myslím. Myslím, že se přejde tu takhle a půjdete. Takže musíš zmrazit vodu kastění ledu. Kastění zimy, nebo tak nějak. Kastění ledu nebo zimy. Most je zničený. A kouzelníci neumí plavat. To jsme si už asi říkali. Ano, přešli jsme to. Bez úhony. Checkpoint. Checkpoint Explorers. Activate. Takže kouzelnice ti dají checkpoint a pokud umřeš, získáš Lonely Soul leading to friend. Takže přijetím tvého přátele. Zase chci číst. Takže to je hrob něčí. Za mnou je ta vílka, bílá. To je taková nuda, ta hra také malinkým okýnku, jsem si musel Magicu zmenšit a mě hodně EPSky. No tak. Tu si hrát. První quest. Embej, ne beta visi. Ahoj, vy jste kouzelník. Vlada kapa, leso mynt. Mojemu tady si můžeš vydělat pár zlaťáků. To vypadalo jak to? To vypadalo trošku jak rap nějaký. Sorry.
Bean umí kouzlit. Spanken. Děkuju ti. The Kapamint, Bada Rygsaki competition. Děkuju ti, vyhnal si veškeré krysy z mého toho. Na, je Bada Dör Sprinkeluta Feberlap. Vanty Na, je Bada Dör Sprinkeluta Feberlapa. questy asi nebudu ale číst, to už mě to nebaví, ty questy číst. Takže nevím moc, co se nám nic udělá. Tak, běžíme dál. Je tu někdy někdo? Pavouci. Hustě. Pokud bych chtěl někdo se mnou někdy hrát, tak můžete. Lyssna! Kan ni lova ni en muffin? Můžu kastit. Dívejte, já umím dělat ten štít. No, healo mi to. Nějaké Jedregrin. Seriously? Nerdicaster rock around. blablabla. Nidonum Siri Nidjetter. Abaramabamani. Jasně. Ah, Helday. Oh, great! Já jsem kapitán Bjorn. Tak, tady toho velikána známe. Tak sorry. Ty, tak to je fakt krutá bitva, ale. No. Ano? No more trolling. Hello, tak achievementy. Senkonje har blodjo? Dali jste ho? Dali jste v boji? Captain Och ne, kapitán umřel. You must go to Havers. Blablabla. Takže musíme jít do Havětu a mám strach, že tu hru projedu dneska, no. To mám rád. Ano, dokončili jsme level. Super. Jo, dokončili jsme level, prorazili jsme všechny a víla mi resla. Takže... And so are young and Musíte to nějak říkat lépe, abych tomu rozuměl a aby se mi to chtělo říct, aby se mi to chtělo... Ježíš, ten level znám. Ten jsem hrál v demo. Počkej, a s ním bych se mohl i podívat. ye aldrig tes vatira taraka se de super Goblini je zabili. avantir. Omnor forsti Musíš jít do barbareva první vesnice. no havindir. Do první vesnice. Mafiantarna neva sarfil venriga meva snabu. Nemluv italsky, ty vlade jeden. Starý hnusnej. Tak, jdeme tady pozabíjet ty gobliny. No tak vy mi teda děláte tady paseku, jasně, se mi vás chce úplně zabíjet, že? Úplně, i když mám magickou moc, takže se mi vás chce zabíjet! Ja! Aspoň takhle, to je normální běh.
A jdeme dál. Bo se tam hýbe šíp. Počkat, a jak se učí, takže tohle? Lyssna. Om ni dörren Jo, už to chápu. Tak, Dčko. Tomu se říká elektrický šok. Biošok. A tomu se říká hylovací šok, dívejte, jo? Jo, to mě vlastně naučili teď. To mě naučil emoce. Blbý kritik. Aha, já ho jo, protože to jsem... Ice Age! Hustě, tak to... Počkej. Tyjo, to je trošku jak Bioshock, tyjo. Veverka! Já jsem nechtěl zmrazit veverku. Jo, ale to chci přeskočit, tuhle tu... Checkpoint! Další checkpoint, super. Jo, a tady to znám, tady doprava budou ti, jo. Hej, lyssna. Listen! Kan ni lova Niro Muffy? Můžeš kastit po... Better super pally. Jo. And Jello. You true. Vanilla Ice! Jak sebe znám, tak... Umřel. Ty, já jsem si vzal přes 4,5 tisíce, možná 5, tak nějak. Já běžím ukrutnou rychlostí. Super pally. Jo, příběh se jde na potom. Nikdo neříká, že si můžu vrátit živý. Co to bylo? Kdo to tam hodil tu bombu? Za 10, za 12 tisíc kritik, jo. Sviněny. Look at. Kladivo, počkat, a mám někde inventář? Magics. Mám dešť. Super, nemám gunu, takže to bude rychlejší teďka trošku. Až na třetí pokus. Já jsem se nakl. Jo. Já se spíš...
Víš co, já tě... Ona žije. On žije. Ty brďo, já to musím dělat znova, jo? Počkat. Ty víl musím dát trošku energie. Tak. A je to... Jo, jasně. Det var Vetters superpower. Jo, jasně, já si tu pořezí to kladivo tady, ale jestli můžu tedy. Ne. Počkej, to je lepší. Liberalistev nebo liberalist? Aha, my jsou úplně stejné. To mám Gunu a to mám Gunu. To si ty jednu. I druhou? Ne, já si chci vzít to kladivo. Já si druhou. A ta... Musím být tu liberalistev kvůli... Jo. Je soprano ni mede de lang. Jo, už to chápu, takže si musím dát na sebe tohle a tohle. Jo, healil jsem se. Jo, healujeme to teďka. Jo, tak smys. Přeci jenom tě tu někdo má rád. Hej! Takže... Asi víte, jaký je překlad, asi hej. Jo, ahoj, kamo. Hambrad and Thor! Ready front him? Asi ho mám zabít, ale... Něco napovídá tomu, že ho... Ne. They're Oh, wait. No. Then a jetter, very scary. Bojím se, oni... Počkej, já to zkusím. Oh. No tak víš co? Nic jo. Počkat. Já chci ale V. Aha. A další ten checkpoint. Hej.
Když už slyšíte tenhle ten zvuk, tak to znamená, že vás chce usnout. Good. To asi nebude taková... To asi nebude moc jednoduché. Když jsem četl dokonce, že pokud máte ovladače na psík X, tak vám to prý dodělá třeba to, že to můžete normálně i zničit ten most. Ale nevím, co je na tom pravdy, protože tu máte ovladače na psík X a nic nedělá. Ti goblini bojí, když do nich střelíte tu... Oni se bojí, když do nich střílíte. To je dobré, no. Neslyším okno. No, change. Počkejte, a když si třeba nabiju zbraň na Shadow, jo, aha, tak to je husté, ale v tom případě... Taky budou hustý. To mám rád takové ty kouzelné hry. Hold. Bych si asi nehrál tady se zombíčkem, protože zombíček umí hrát Magicu, jak víte. Zabíra! Ne, prostě tak do prdel. A já fakt si že tam to do prdel nějaké. Dobrink. To jsem se neměl. Normálně i stříl do toho stromu ho to zapálí. Hustý, to zapálí normálně stromy, kameny. Trochu nechápu. Tak. Strašně nezmrazím. Blue Ghost.
musím nabít tu energii na ty kouzla. Už to chápu, proč mi to píše na dovísí energii. Tak, a jdem se vrhnout dál. Nahoru? A jo, asi jo. Tu jsou huby. A ty asi něco dělají, no. Takže mám jít zase tudma, ne? Ne, to je ta, ne. Vatirgaga trado vagin. Goblini budou chránit stezku, musíš se rychle do... Darkanloror ormfarn. Jormungandr. Velký strom, takže co s ním budu asi dělat? Ani zapálím, ne? No tak kam mám jít teda? Tu dolů? Ne, tu jsou stromy. Jo, tu jsou stromy, takže mám jít asi nahoru. Ježíš. Našel jsem to. Hej! Cože? Co jsi to říkal? Co jsi to říkal? Ty vole, já jsem se spletl a překlik jsem se. To se mi vždycky líbí. Randlik, randlik. Koukačka blbá, na smradlava. Ježišimarja, to to říkáš, že jsi uchyl. To nemusí ani říkat. Na vás jsem připravený. Ne, tyjo. VA ne. VA je respawn. Kdyby mi někdo zničil moje štíty. What the fuck? Jo, good, to jsem udělal dobře, jo. Jak to, ty vole, jak to? Ještě jednou, prosím. Ty vogo. What the
To je v podstatě to jdou poprvé. A neznám to moc. A hrál jsem jenom demo. A tady toho si nepamatuju ani na to. Takže. Počkejte, takže když já dám... Počkej, nejenom něco chci zkoušet, když jsme už u pana... Lyssna. Jag tror att jag är Morgan. Něco jsem přišel a ještě něco zkusím. Ano. A ještě něco zkusit. Ale nemusíte mi radit. Takže... Tak pojďte. No víme, že jsi šuchy, ale nemusí nám to tu říkat všem. Oh! Ještě něco chceš? Ty chceš ještě jednu dávku? Já to chci. Energy teleport. You obtained root of energy teleport.